Společenský ples města Hlučína je již neodmyslitelnou součástí plesové sezóny. Inspirací pro všechny návštěvníky byla ukázka latinskoamerických tanců profesionálních tanečníků. V Hlučíně funguje už několik let výborný taneční kroužek nebo klub taneční. Viděli jsme předtančení absolventů tohoto klubu. Tanci, ale i poslechu zahrála skupina Lady M a dole v takzvaném pekle cymbálová skupina Tolar. Návštěvníci plesu se můžou těšit i na skutečné pěkné ceny tombole. V první řadě od sponzorů, kteří mají tu čest postavit, budovat něco pro město Hlučín. Tímto plesem rozhodně sezóna nekončí. Připraven je zde například ještě ples seniorů, a to 18. února. Plesová sezóna na všech obcích je několikanásobné kadence. Veškeré složky, kluby pořádají školy, pořádají plesy. Takže ať všechny ty plesy vyjdou, ať se všichni pobaví. Výborná kapela, bohatá tombola a skvělá atmosféra. Takto by se dal charakterizovat další společenský ples města. Z Hlučína Markéta Jejníková.